Podle BND chce se vydělat hodinku. Ale ty si nenecháš pomoct. A nechce odmítnout mu pomoct. Neukázal vám recepty? Ne. A proto jí začíná být všechno jedno. Jdu si na chvíli sednout. Obě dvě jsou přesvědčené, že výborně vaří. Šéfku, tady Renzi mi bude určitě chutné. Jenže Renzi brzy zjistil, jak se věci mají. A že mi chutnat rozhodně nebude. To je jako, že to snad ne. Když se jim Gordon pokusí otevřít oči, tímhle si jenom zničíte jméno. Potřebuju pomoc. Fej si odmítá připustit svoji chybu. Kdo teda nic nedělá? Všichni, to není pravda. Zaměstnanci svádí vinu jeden na druhé. Nesvádí vinu na mě, Brando. Po tvým úklidu to taky zbyde svinčí. Servírka Amel si stěžuje, že je Fej paličatá. Několikrát jsem tě nabídla, že na podpůlku. Já to bylo mi řeči, že to dělá, když jsi se nenabídla. A Fej s ní nesouhlasí. To není pravda. A přičem si mě? Může už je to. A ty se trefí. Brando, dej tam hodně čili, proto jsem krájela ty chalapenos. Dej je tam, no jo. A hosté byli sídlem značně nespokojení. A to včetně středomorské klasiky humusu. Moc se omlouvá. Renzi se jim rozhodl ukázat, jak moc je její jídlo nekvalitní. Ale to je dámy čerstvý humus. Když hostům naservíroval obyčejný kupovaný humus, je dobrý. No, nejlepší. Což dočasně? Nedobrý. To by šlo mnoho strávně. Já. Jenže bohužel. To kuře bylo hnusné. Humus byl pouze špičkou ledovce. To ne. Prý jí vůbec nechutnalo. Tak se Renzi vydal na hostům. A v lednici zjistil, k jakým otřesným praktikám se uchýlili. To je spálený názor. Našel obrovské množství nádob se zmrazeným jídlem. Můžu vám něco ukázat? Jistě, jistě. Když to Fej ukázal? Uvědom si to. Uvědomuji. Ne, neuvědomuji. Zprvu se den. Ne. Ale pak? Mám pocit, že jsem v konce. Došlo jí, jakou jámu si pro sebe vykopala. Každý den se modlím, aby byl další den lepší. Teď to na Fej úplně dolehlo. Jenže ten nepřichází.